Ahoj lidi, tady Anna, vidíte do dalšího videa. A dneska tu máme další video z hry Bravo Stars. Tohle hra už není moc in, ale furt hodně lidí baví. Mimochodem, ještě před začátkem, než se vrhneme do hraní, tak tohle je můj tým YouTube Crew. Jo, takže můžete se tam připojit. Můžete se mnou hrát, pokud budete chtít, že jo. Tady mám klub chat. Jo, a jdeme hrát. Ať to vlastně jen co nejvíc, protože mám 6284 pohárků, takže pokud dneska dáme 16 pohárků a dáme 16 Takže. Co lidi? Neříká se mi master, jen tak pro nic za nic. Co to je? Proč se tady furt střílí? Neřeším. Dobře, von. Hodíme si sem takhle tu. Tak ona sice bude každý vědět, jenomže my, když si zalezeme sem a někdo půjde, tak my ho takhle vystřílíme. Počkáme se na něj lidi. Tak jo, máme 10, ty kráso. Budeme se muset hlídat. Tak jo. Ok, lidi, možná máme výhru. Ty jsi ještě malý zpratku. A nazar. Tak jo, lidi, vyhráli jsme easy peasy. Nice. To je první místo. Jako vždycky, ne? Vždycky. Tak jo, ještě nám zbývá 6 pohárků, to znamená třetí místo. Takže pokud tohle video bude krátký, tak se ještě jednou omlouvám. Mimochodem už se hodně jako rychle blížíme k těm krásným 10 odběratelům, nevím jestli už mám. Ale ještě jsem se nedíval. Každopádně jo. Jinak tady vám vyběhne teď Instagram. Jo, tak vidím mám Instagram. A jo. Jdeš do mě nebo ne? Mrňavej prťousi. Bobkovej. Babku lolku. Ty krásu lidi, to bylo 9. místo. A, 8. už. Musíme si to tady hlídat. Vezmeme si tuhle tu čestku. Tak, a 7. místo. A slyším tady Franka, jo, protože on tady i je ten Frank. No jako bojím se.
Včela. Nice. Tam si to klidně, jo, mně je to úplně jedno. Klidně si to vem, jako já jsem furt stejně silnej. Hele, hele, hele. Tak, pojď, pojď, pojď. Čtvrtý místo, ale to je pět pohárků, protože lidi. Víte, co mám? Lidi, nám chybí poslední pohárek, takže pát místo. Je, musíme ho dát, jinak já si tady dám bombu. Já mám tady tři bombička, takže si z toho můžu nějaký dát. Protože jsem dal 15 pohárků a mám za chvilku toho. A mám za chvilku box. A to znamená lidi, protože jelikož jsem mám 6299 pohárků, tak by to mělo znamenat, že tam bude brawler. Každopádně už je čtvrtý místo, takže my můžeme úplně v klidu prohrát, ale zkusme dát ještě to dobrý místo. Mám každopádně, my máme teprve dva. A mě vůbec nevadí, když umřu. A víme jenom o dvou. Jo, tak už vím o všech. Mně to vůbec nevadí, že jsem umřel. Protože mám... je to tam! 6300 pohárků. Jdeme si otevřít čestku. Jo, vůbec nic v ní nebylo, jinak vidíte. Už mám... A za to jsem hodně rád. Taky za to. Tak jsem rád za to, že mám úplně všechny provléry v tomto trophy roadu. Za 2 dny a 14 hodin, což znamená v pondělí 10 hodin ráno končí sezóna. To znamená, že dostanu nový, něco novýho lidi v shopu. O, levo 50 pack. No nic, zkusíme si. Lidi, chcete si zkusit toho Robo Mikea? Hogrider. Vyzkouším si ten skin Hogrider. Zajímalo by mě, co to znamená, jako. Ty kokos, jako ubírá, ale dobře. Dobrý. Tady schválně, kolik uberu tomu dle? Celou super abilitkou. Jako hodně málo. Jdem na to. Jo. Postavím. A jdu na středu. A je to hustý, tak já se to asi na příště koupím. Každopádně jo. To by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak tady dejte like. Já se s vámi loučím, mějte se krásně. A u dalšího 8-bita. Čus!